Já se jmenuji Pavel Košák a dostal jsem dneska za úkol vás provést tímto dnem. Já bych vás tady rád přivítal na závěrečné konferenci projektu Pojďte do školky, který jsme realizovali společně 9 organizací minulé 2 roky. Chtěli bychom vám představit věci, které jsme dokázali, věci, které jsme vytvořili a nějaké myšlenky, které nás napadaly a které bychom chtěli i dál rozvíjet. S tím, že program, který máte před sebou, tak víceméně platí. Máme jenom takovou nemilou povinnost omluvit našeho ředitele Šimona Pánka, který kvůli nenadále tragické události musel odjet do zahraničí, takže dneska nepřijde, zdraví vás, je mu to líto, ale bohužel aktuální situace mu nedovolí dneska přijít. S tím, že v dnešním programu bychom vám chtěli představit jednotlivé aktivity, chtěli bychom se zastavit u věcí, které nám přijdou důležité a taky vám předat výstupy, materiály, které v projektu vznikly, a to i během workshopů, které proběhnou po obědě odpoledne. Poprosím vás, kdo budete mít chuť a sílu, tak se zúčastněte. Myslím si, že ty věci jsou zajímavé a jsou to věci, na kterých tak trochu lpíme a které nám přijdou důležité. S tím, že workshopy a celý program proběhne v těchto prostorech. My teďka na úvod ještě musíme zmínit, že projekt byl financován z operačního programu vzdělávání ke konkurenceschopnosti. Tím děkujeme operačnímu programu a všem ostatním. A úplně na začátek bych poprosil svou kolegyni Zuzanu Ramajzlovou, aby vám ten projekt detailněji představila a aby vám řekla, co se vlastně v těch minulých letech událo. Tak Zuzana Ramajzlová, prosím. Dobrý den, já bych vás také ráda uvítala jménem realizačního týmu projektu Pojďte do školky. My jsme velmi potěšení hojnou účastí, víme, že tady je mnoho pedagogů, jsou tady zástupci zřizovatelů i pracovníci neziskových organizací, tedy vlastně všichni ti, kteří se mohou podílet a mohou podpořit a vytvořit ty podmínky pro lepší vzdělávání, lepší předškolní vzdělávání dětí, které v těch školkách nejsou. Já bych velice ráda jenom jmenovitě zde uvítala paní docentku Opravilovou, velkou osobnost předškolní pedagogiky v České republice, a jsme moc rádi, že se naší konference účastní. Tak. Projekt Pojďte do školky, vlastně dnešním dnem téměř končíme tu dvouletou práci v rámci projektu, který jsme zahájili v červenci 2013 a realizovali jsme ho ve všech krajích mimo Prahy v České republice, a to ve spolupráci 9 neziskových organizací. To široké partnerství organizací vlastně zahrnovalo 8 regionálních poboček Člověka v tísni a potom 8 partnerských organizací, teď které zde vidíte, IQ Roma Servis, Chejrontý, diecézní Charita Brno s pobočkou v Jihlavě, Společnost tady a teď, Sdružení sociálních asistentů Ostrava, Diakonie Vsetín, Občanské sdružení Salinger a Občanské sdružení Amaltea. Vlastně jednalo se o všechny organizace, které mají již nějakou nebo měly před tím projektem nějakou zkušenost se vzděláváním dětí ze sociálně znevýhodněného prostředí a zejména tedy s tím předškolním vzděláváním. My jsme si na počátku vlastně stanovili cíl toho projektu, který měl směřovat k jakýmsi změnám, chtěli jsme iniciovat změny stávající praxe v předškolním vzdělávání dětí, které jsou ohrožené školním neúspěchem, a to zejména na lokální úrovni. K tomuto cíli jsme zvolili vlastně takové 3 základní oblasti práce, ve kterých jsme během projektu pracovali. A jednak tady jsme se zaměřili na přímou podporu dětí v předškolních klubech. Jednalo se o 18 předškolních klubů, které fungují jak pod společností Člověk v tísni, tak pod ostatními neziskovými organizacemi.
A vlastně s tou přímou prací souvisí úzká spolupráce a zapojení jejich rodičů. Druhou tou velkou oblastí projektu bylo vzdělávání pedagogů mateřských škol a dalších pracovníků, kteří působí v tom předškolním vzdělávání. A třetí oblastí byla právě vlastně, bylo zaměření se na podporu lokálních systémových změn v oblasti včasné péče o děti, které z toho systému předškolního vzdělávání vypadávají. My jsme za ty dva roky vlastně byli schopni podpořit v těch předškolních klubech, v těch 18 předškolních klubech, celkem 600 dětí v tom předškolním věku a přes 450 jejich rodičů. Ty děti buď potom přestoupily nebo přestupují do klasických mateřských škol, a nebo vstupují rovnou na základní školu. To vždy záleží na věku a úrovni dovedností a znalostí, ze kterými oni vstupují do těch klubů. V té oblasti vzdělávání pedagogů jsme těmi našimi vzdělávacími kurzy a dalšími akcemi prošlo celkem téměř 2600 pedagogů mateřských škol a dalších pracovníků, kteří působí v oblasti předškolního vzdělávání. A v té třetí oblasti, kterou jsme směřovali vlastně na nějakou podporu těch systémových změn v jednotlivých městech projektu. Ty města tady vidíte, bylo jich 16, kde jsme pracovali, tak se nám celkem podařilo zapojit téměř 600 zástupců veřejné správy i dalších institucí, kteří vlastně hrají významnou roli při podpoře dětí ze sociálně znevýhodněného prostředí právě při jejich zapojení do té předškolní přípravy. Ty čísla tady neuvádím jen proto, abych třeba vás nějak ohromila, ale spíše proto, aby jsme si uvědomili, že všechny ty výstupy, které potom z toho projektu plynou, jsme opravdu ověřovali na docela početném vzorku všech těch cílových skupin. Ta zpětná vazba z těch kurzů přišla od tisíce učitelů, metody práce, které využíváme při práci v těch předškolních klubech, tak jsme si ověřili na poměrně vysokém počtu dětí a stejně tak jsme i pracovali v docela vysokém počtu měst, tak aby jsme si mohli ověřit, zda ty naše nástroje fungují nebo nefungují. Tady ty výstupy, které ten projekt sebou nese dál pro další pedagogy, další zřizovatele, kteří by třeba chtěli v těch svých městech nějak ten systém předškolního vzdělávání lépe nastavit, tak je to jednak systém akreditovaných vzdělávacích kurzů pro pedagogy mateřských škol, který byl vlastně sestavený tak, aby zcela odpovídal tomu, co ty děti by potřebovaly a aby pedagogové vlastně měli v ruce nebo měli ty znalosti a dovednosti, které jim pomohou adekvátně podpořit děti, které mají určité specifické potřeby i v těch různorodých kolektivech tříd mateřských škol. V té oblasti toho lokálního plánování máme vlastně vytvořených 16 návrhů lokálních koncepcí předškolního vzdělávání. Ty jsou zde k nahlédnutí a soubor doporučení pro tvorbu lokálních koncepcí předškolního vzdělávání. To je jakýsi obecný dokument, který zde budete mít i k dispozici a který by měl být vlastně takovým inspiromatem pro ostatní města, pokud by vlastně chtěli nějakým způsobem pracovat stejně jako my, plánovat ty změny v té oblasti předškolního vzdělávání ve městech tak, aby skutečně do té předškolní přípravy zapojili všechny děti, které ve městech mají. Potom v té oblasti přímé práce s dětmi je to metodika práce s dětmi v předškolních klubech, průvodce nízkoprahovými předškolními kluby, také ji zde máte k dispozici. A tady jsme vlastně se snažili popsat nejenom to, jakým způsobem my pracujeme v předškolních klubech, ale i jaké metody práce využíváme, co se osvědčilo a co vlastně bychom doporučovali pro práci s těmito dětmi v té pedagogické oblasti.
Posledním takovým výstupem toho projektu je časopis Voní, jehož 7. číslo, myslím, jste obdrželi, a ten vlastně jsme věnovali, nebo ho věnujeme vždy různým tématům inkluzivního vzdělávání a distribuujeme ho na všechny základní i mateřské školy. Doufáme, že ho budeme i distribuovat po ukončení tohoto projektu. Tak my jsme do toho projektu vlastně vcházeli nebo přicházeli s určitými východisky, ty se nám během těch 2 let celkem potvrdily, někde i prohloubily. V podstatě jde o to, že při vytváření těch vhodných podmínek pro nějaké lepší přípravu předškolních dětí, které v těch školkách nejsou a u kterých nemůžeme očekávat, že budou mít vhodnou adekvátní domácí přípravu, přicházejí z prostředí, které to prostě neumožňuje, tak se domníváme, že jsou vlastně 3 takové základní faktory, které ovlivňují to, aby ty podmínky byly právě vhodně vytvořeny. Jednak je to zřizovatel, který má tu možnost vlastně naplánovat a zařídit ty podmínky v tom městě pro ty děti tak, aby do toho systému skutečně vcházeli, má možnost vlastně zapojit mnoho institucí a organizací a neméně důležitá je vlastně kromě toho jeho role metodická, to znamená metodické vedení těch mateřských škol. Není to tady jenom o finančním a technickém zabezpečení. Druhý ten stěžejní faktor vnímáme je vlastně učitel v té mateřské škole a je to učitel, který je aktivně zapojený, je ochoten se vlastně vzdělávat v těch oblastech, které mu pomohou při podpoře dětí, které přicházejí z prostředí, ze kterého si nesou určité handicapy, na které je potřeba cíleně reagovat. A třetí velice důležitou tou oblastí je podpora zapojení rodičů těch dětí, rodin, a to ve spolupráci s neziskovými organizacemi a dalšími institucemi, které v tom městě fungují. Dá se tedy vlastně i říci, že tak, aby ten systém byl úspěšný, aby ty děti vlastně mohly být úspěšné, tak ta je nezbytná provázanost té pedagogické a sociální intervence a bez té provázanosti vlastně ten systém, domníváme se, úspěšný nebude. Nelze se spoléhat jenom na tu pedagogickou intervenci, ta spolupráce s těmi rodinami je nesmírně důležitá. Tak o tom vlastně, jakým způsobem my v těch jednotlivých oblastech pracujeme, budou hovořit dále moji kolegové. Děkuju.